vás zdravím ze španělského Alicante, kde testujeme novou Hondu CB1000 GT, což je motorka, kterou Honda představila teprve před 14 dnama na výstavě EICMA v Miláně a my už jsme dneska měli možnost ji testovat. A o čem to je? Ta motorka je postavená okolo řadového čtyřválce, který má svůj původ v modelu Fireblade, což je litrový superbike od Hondy. A je to stejný motor, který se vlastně objevil už loni v naháči Hornet. A teď okolo něj Honda postavila tuhletu motorku, která je takovej sportovně cestovní stroj, vlastně pro každý den, pro dlouhé cesty, dovolený, jízdu po městě. Vlastně je to motorka, která by měla zvládnout úplně všechno, co od ní můžete chtít. Ta motorka má obrovskou výbavu vlastně už v základu. Za 339 000 dostanete motorku, která vypadá takhle. Ty kufry jsou už v ceně, nemusíte je přikupovat, máte bezklíčkový zapalování, máte tam vyhřívaný rukojeti, nastavitelný plexy, máte spoustu doplňků, má to centrální stojan a hlavně to má elektronický podvozek, který si nastavujete s jízdníma režimama té motorky. Můžete si nastavit předpětí, útlum, můžete si nastavit vlastní režimy toho podvozku a funguje to naprosto skvěle. Ten motor je sice seškrcený na v úvozovkách jenom 110 kW, ale i to je dost výkonu a ten musíte přenést na silnici. A k tomu moderním motorkám samozřejmě pomáhá elektronika. Honda má kontrolu trakce, má ABS, ale především tady má ten elektronický podvozek a má několik jízdních režimů, který si můžete přepínat, jsou přednastavený. Můžete mít režim do deště, na cestování, režim na sport. Zároveň tam máte ještě jeden režim, který si můžete nastavit podle sebe. Můžete si tam nastavit podvozek, můžete si tam nastavit motor, kontrolu trakce, tak, jak vám to vyhovuje. A pak si jenom přepínáte mezi tím, jaký jízdní režim zrovna chcete využívat. Ten motor je samozřejmě řadový čtyřválec, takže se rád točí, ta motorka začíná zatahovat někde v 6000 otáčkách a můžete potom táhnout až do omezovače. Je s tím náramná zábava v zatáčkách, projížděli jsme tady takový ty úzký pobřežní silničky, bylo to moc pěkný svezení, ale stejně tak na té motorce můžete dlouho po dálnici, můžete na ní prokličkovat město a opravdu je to neuvěřitelně univerzální stroj. A já si myslím, že tady s tou výbavou a s tím vlastně, co všechno dostanete opravdu velký balík příslušenství, který si u většiny konkurence musíte dokupovat, tak ta motorka opravdu dává smysl a pokud už jste trošku vyježděnější, chcete něco, co vás bude bavit, ale zároveň vás toho nebudou bolet záda, hezky se na tom slezete, můžete to vzít klidně na okruh, ale můžete na tom vyrazit na 14denní dovolenou, tak si myslím, že tohleto GTčko pro vás bude skvělý stroj.